Jedna technická k Ironmanovou obleku, jemu nemůže dojít šťáva vzhledem ke generátoru, co má na hrudi? Může. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Čus. Vypadá to, že se musí aktualizovat všechno. A už to asi bude pomalu. Pomalu, ale jistě. Kde je ten Hollow Knight? Bych to mohl pomalu dohrát. Tak. Dokoukal jsem Umbrella Academy. Bylo to docela fajn. Viděl jsem Deadly Class, nebo jak se jmenuje ten další nový seriál. Taky docela dobrý. Měli to, že už nikde neuvidíš Bena Afflecka. To z Bena je jako... Fakt nějak extra líto mi to není. Přijde mi, že z těch Batmanů, co máme, nebylo... Prostě není to jako kdyby... Jsem byl smutnější prostě z Bale'a, nebo i z Keatona, nebo prostě ze spousty lidí jiných. Ne, že byl špatný, ale nebyl podle mě nějak extrémně úžasný. To já nevím, jestli byl úplně nejlepší. Byl solidní jako Batman. Ale jo, jako Wayne byl dobrý. Viděli jsme vůbec jako Wayna pořádně? Moc ne, trochu. Čus, viděl jsi jako Aquaman ještě? Asi jo, no. Nevím. Přímě jako většinou na ještě někdy časem nějak kouknu hromadně, ale prostě hrozně to není něco, o čem si myslím, že se jako je to zábavný, je to fajn kanál, ale prostě ne, už to trvá fakt, už je to prostě fakt dlouho, co to točí a nevím, jak to říct, už mě to nebaví tolik jako dřív, to je asi všechno. Mám pocit, že už mám takový hrozný predikt na ten jejich humor. Úplně dokoukám ten film a už tuším, jak to Hiše bude vypadat. Než jsem ho vůbec viděl. Vzhledem k tomu, že úplně jedna z klíčových věcí humoru je to. Nějaký moment překvapení. Aquaman Hiše? Co sakra s Aquaman Hiše? Je, myslím, že stejně se Hulu přivezme marvelácký seriál z Netflixu. Ne? Disney nikomu neprodá práva? Disney chce pushovat svůj streamovací servis, proč by... The fuck? Jsou jaký spekulace prej? Divný spekulace. Jako... To by to Disney rovnou mohl nechat Netflixu, to je mnohem populárnější. O prach jim evidentně nejde, protože ty seriály vydělávají. Jirka 8001, dík za byt a čau. Jaký Marvel charaktery přijdu do MCU se čtvrtou fází? To co koupili od Foxu? Protože to jsou ty nejpopulárnější postavy. Takže Fantastic Four, X-meni. Stačí v zásadě Fantastic Four a X-meni. Možná nějaký Miles Morales nebo Spider-Gwen nebo něco takového, protože gender diversity. A vypadá to momentálně, že lidi začínají mít rádi všechny Spider-Many díky Into the Spider-Verse a... Že o nich mají hromady, že jo? A teda samozřejmě možná Spectrum, protože už mají tu malou černošku v Captain Marvel. A dobrý. A to je černoška a žena a tak, to je, se hodí hrozně, že jo? Takže to bych řekl, bude nějak tak stačit. Si myslíš? Že nebudou míchat Spider-Many? Celkem rozumný, no, by to od nich bylo, ale jako říkám si, že těch Spider postav, co jsou, ještě to je pravda, proč by to rvali do hlavního univerza? Spíš ne. Ale jako, jenom X-meni jsou, a Adam Warlock teda samozřejmě, že jo.
Já si říkám, jestli náhodou jim nepřibude jakoby, on už tam je, že jo, ale prostě, jestli nebude mít Adam potom nějaký film třeba s Thanosem nebo tak. No, jak Fantastic Four znamená Galactuse, což by mohlo znamenat Silver Surfera, že jo? Ale musíš to vzít postupně, nejde jakoby udělat... Asi by šlo udělat jako prvního Silver Surfera. Ale... To jsem bral jako spíš jako Fantastickou čtyřku. Bych velice ocenil Thunderbolts ve filmu, to by bylo jako zajímavý. Samozřejmě okolitní. A to jako zrovna u hudby, řekl bych, kvalita úplně jenom subjektivní, takže to je taková jako... Co se těší nejvíc ze čtvrtý fáze, ty zloune. Sorry, mám blbou náladu. A to, co není potvrzení, jako Fantastická čtyřka v tom případě. Na nový X-meny. Nebo na nějaký film s mutantama. Já mám rád mutant, wow, vážně. Jo, prostě v Marvelu oni jdou jakoby do říše smrti, ale Asgardiani jdou říše jejich smrti, takže prostě všichni jdou. Jedna technická Kyremenovou obleku, jemu nemůže dojít šťáva vzhledem ke generátoru, co má na hrudi. Může. Ale... Pojďte je v tom, že ten generátor nestíhá generovat tak moc energie, aby to úplně pokrylo nejvyšší spotřebu, kterou ten oblek může mít. A ten generátor taky přestane po nějaký době fungovat, protože generátor negeneruje energie jen tak z hovna, ale musí v sobě mít něco, z čeho jako, když máš atomovej nějakou elektrárnu, tak generuje energii z nějakýho uranu, shitu, tyjo. A až dojde, tak dojde energie, že jo. No jasně. Ale jakoby nemůže používat, prostě se tam někde mění, jo. Ze štěpení uranu po 50 let, no jasně, jak musíš prostě jednou za čas vyměnit čutr, že jo, to je celý, tak tady taky musíš jednou začat za čas to. Na hodinu, to má být energie budoucnosti. Zase si vem, že ten generátor je takhle maličkej a dokáže živit zbroj, co má 4 pulzní pičoviny, ty vole, se kterýma můžeš lítat úplně hodiny vzduchem. Ve zbroji, která je těžká jako kráva. A tak, to není úplně prdel. Ještě něco, helmu si mohl nechat od nanobotu vytvořit, je to otázka. Jo no. Když se nikdo nehádal, že by tu helmu mít neměl, nebo něco takovýho, jestli se nepletu, akorát. Oblek jako takový není pevný tvar, snad ne, že jo, to jsem taky, no. To jsem taky říkal. Přesně tak. Nanooblek, nanotechnologií, může ta nanotechnologie dojít. Tak nanotechnologie nedojde, ale může ti dojít to, že jo. Dojdou ti nanoboti. A nebo jako dojdou. Prostě přijdou nějak o energii. Dostal v tom fightu s Thanosem po prdeli, až mu došli nanoboti. Jako jo, no, to tak, ale stejně, že jo. Celá ta zbroj je v krystalu takovýmhle, který má na prostě v hrudníku, že jo. Ta helma je pěkná, to je pravda, no. Jestli to jednou budeš jakýho hovno, prostě helma mate. Jo, no, teoreticky, když jim dojde energie, jak záleží na tom, jak je udělaný ten oblek, že jo. Šetřit energii nanobotům. To je otázka, jak se nabíjejí nanoboti, že jo. Ty nanoboti by čistě teoreticky se mohly nabíjet, prostě, nevím. Prostě takže. Wow. Nebo ti se nabíjejí statickou elektřinu, jestli se dobře pamatuju. Wow. Tím pádem, kde je zbývající část obleku, tak ty nanoboti by měly být schopný rozložit cokoliv a vytvořit z toho další nanoboty. A měly by být schopný zároveň prostě brát energii z jakýhokoliv atomu, nebo jako to by byl úplně vrchol nanobotí technologie, že jo. Byl myslím dodatek, že ji neměl původně, nebo jak něco. Ale my jsme se bavili o tom, proč je tak zrušená, hlavně myslím. Že jakoby, když už měl nanoboty na to, aby si poskládal helmu, vzhledem k tomu, kolik měl sobě zbroj, je, proč si nenechal poskládat tu helmu celou, proč vypadá tak... jako to? Jak po bitvě prostě? Aspoň myslím, že taková byla
pointa toho, o čem jsme se bavili, a možná jsem to potom došel na nebo tě. A ještě tý zbroj měl hromadu, viděl jsi tu jeho zbroj na konci. Co říkáš, no to je paní Šeruš je zrušen, už je nějakou dobu zrušen, nevím. Na druhou sérii Titans, tebe nes... Mě ten konec té první série tak strašně zklamal, lomeno nasral, lomeno úplně... mi přišel špatnej, že se na druhou sérii v podstatě ani netěším, to je takový smutný trochu. Protože ta první se mi fakt líbila, ale prostě... Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.